Pavel, přejeme k vítěznému derby. Jak se cítíš po derby jako čtyřicátník? No, přiznám se, že po té další pauze ty nohy nejezdily tak, jak bych si představoval, ale dneska jsme si to užili, i když ten zápas jsme zbytečně zdramatizovali, nicméně bylo šancí mraky, bylo šancí na 7, na 8 gólů a mě to bavilo. Já jsem byl přesvědčený od prvního odstřídání, že ten zápas vyhrajeme. No. Měl jsem v sobě takový divný tušení. Je to super, že nechci říct v pokročilém věku, protože na letě to tak není vidět, ale to, že tě to baví, to je asi klíč k tomu hrát dál a dál a prostě hrát tak, aby člověk udělal pro ten tým maximum a nezáleží asi na věku. Tady se podíváš, kolik sem přijde lidí, že jo, hrajeme v Pardubicích a my tady máme výbornou kulisu, lidi tady připraví výborný choreo, tak co máš jiného dělat, jo? To tě pohltí ten zápas, to derby jako takový, tak tě pohltí, takže tam se snažíš pro ty fanoušky taky něco udělat. Na začátku to byl takový trošku podobný průběh jako u nás v Hradci, dostali jsme prvního góla, ale rychle jsme reagovali, což bylo asi hodně důležité v tom startu do zápasu. Důležitý gól, parádní střela, já nevím, jak to tam bylo přesně, jestli si to golman srazil, nicméně pro nás hned další třídání, co naše Lena dostala, tak Ruda to tam vymet a ten zápas se začal vyvíjet trošku jinak. No. Nebyli jsme skleslí a začali jsme hrát a myslím si, že jsme dneska odvedli parádní výkon, že si fakt fanoušek musel přijít na svý, že jsme byli podstatně lepší. Rozhodně tím vyrovnávacím gólem jste se nakopli, měli jste tam další šance, vypracovali jste si dvougólové vedení, mohlo to být o 5, o 6. Pak najednou tam, nechci říct po náhodných akcích, ale super se dostal do kontaktu, pak dal vyrovnávací gól. Pořád jste ale asi v tu dobu věřili, že ten zápas máte pod kontrolou, i když to bylo v tu chvíli remízový? Já nevím, já jsem byl úplně v klidu. No, tam akorát byla škoda, že konkrétně třeba, když se budu bavit o naší Laně, že my jsme těch gólů nedali víc, ve druhé třetině jsme měli co střídání, a to byla jasná tutovka, ať jsem tam měl já nebo Roman sám na bránu a Rastin tam měl, těch šancí to bylo mraky, to byla skoro náhoda, že to tam nepadlo, tak Roman tam taky dal, myslím, docela dobře v ten daný moment, ale já jsem byl celý zápas v klidu. Dvoje narozeniny v den derby, Páťa a ty kulatej, něco bylo vypsaného, byla nějaká motivace navíc? Ne, to já už jsem přišel za naším pokladníkem 22 a už jsem se vyplatil už dřív, abych to dneska nějak nedramatizoval a aby se hráči soustředili a byli připraveni na zápas, takže půjdeme na pivo, asi myslím, ty prachy. Já si myslím, že to rozhodně zasloužíte a po reprezentační přestávce jste vlastně vstoupili vítězným derby do další části, zas to bude hodně našlapaný teďka to období, který vás čeká, ale asi to důležitý vítězství už proto. Tak já si myslím, že ten program bude stejný pro všechny mužstva. Teďka se musí nahrát zápasy a do konce roku pak už ten program je volnější, takže se nemůžeš dívat doprava, doleva, ten schedule je stejný a musí se to odmakat, jako jsme to odmakali ty poslední zápasy před pauzou, takže to si myslím, že je otázka pro nás úplně zbytečná. Cítíš to tak, že ty poslední zápasy teďka tomu týmu sedly tak, jak měli, jak říkáš, odmakat ty poslední zápasy, že už tam je to co možná chybělo v některých utkáních, především třeba potom venku? Tak vždycky je na čem pracovat, že jo, nebudeme si tady nalhávat, takže tam chyby nebyly, chyby tam jsou, ale buďme rádi nebo buďme vděční za to, že jsme vyhráli 3 zápasy v řadě a teďka to chce jenom být hladový a jít zápas od zápasu. Díky. Jo, já děkuji.